Dobrý den, můžu vás poprosit lístek do Prahy na hlavní nádraží? Jo. Prostor ve videu tak je něco, co mě zajímá a co hodně řeším. Je to nějaká jiná realita, je to vlastně taky paralelní vesmír. Já se jmenuji Tereza Fischerová a jsem absolventkou ateliéru Supermédií na Vysoké škole umělecko-průmyslové v Praze, kde jsem studovala pod vedením Federica Diaze a Davida Kořínka. Úplně nemám žádný takový svoje místo, kde bych něco tvořila, kde bych přemýšlela, a nemám žádný ateliér a zrovna teď ani jako nevím, kde jsem přesně doma. Zrcadlo i právě jako v souvislosti s tím videem, tak mě baví používat to, že se právě odhaluje ta kamera a že si potom divák může víc uvědomit, že on se dívá tím okem té kamery. Trochu jsem i jako přemýšlela o nějaký materialitě toho videa, že to je vlastně materiál, který úplně jako nevnímáme, když se na nějaký video nebo třeba na film, když se na něj díváme. Pro svůj performance Nerušné kruhy jsem vytvořila nejdřív interaktivní objekt, který reagoval na zvuk, konkrétně teda na můj hlas. Pro startup tak jsem připravila takovou site-specific instalaci přímo do toho galerijního prostoru. Výstava Paralelní vesmír je nějakým způsobem inspirovaná takovou konkrétní situací, kterou jsem zažila na jednom místě v Plzni, kde na mě zapůsobila taková zvláštní situace, kde jsem měla pocit, že jsem se ocitla v paralelním vesmíru. Nějakou takovou podobnou situaci jsem chtěla navodit i divákovi té výstavy. Mně připadá úžasný to, že dokázala spojit něco extrémně přirozeného, průhled přes dveře na zrcadlo, což přesně evokuje takové to myšlení, které mě extrémně zajímá.